Neuměla jsem trávit s Bohem čas, takže by Pán mi řekl na jeho srdci. Jestli pak víte, že Ježíš, když se modlíme, nám chce ukázat, co je na jeho srdci. Jakým způsobem to dělá? Takže mu nasloucháme a skrze modlitbu můžete sloužit národům, můžete sloužit osobním lidem, osobně, a můžete sloužit Pánu. V roku 2013 jsem se rozhodla a věřím, že to bylo popuzený Duchem Svatým. Věříme tomu, že Duch Svatý je v nás, který v nás činí nás hladovými, žíznivými. A cokoliv se děje v našem životě, je skrze Ducha Svatého. Pán Ježíš řekl, já vám pošlu Ducha Svatého, a který s váma bude vždycky. Pošlu vám utěšitele, Ducha Svatého, který vám připomene, cokoliv jsem k vám mluvil. Pošlu vám Ducha Svatého, který vás přivede do nebe a bude značkou dobran. Skrze Ducha Svatého můžeme dělat všecko. Všechno je možné tomu, kdo věří. Ale pokud budeme spolupracovat s drahým Duchem Svatým. V roku 2013 jsem pozorovala Jongičo. Asi většinou ho všichni znáte a trávil s Bohem denodenně 5 hodin. A já jsem si říkala, co ten člověk asi mluví s Bohem, jak to dělá. Zajímalo mě to hodně moc. A v tu chvíli mě Duch Svatý dával hlad a žízeň. Hledala jsem odpověď od Pána. Protože jsme dělali nějakou službu a začali jsme ji a potom to skončilo. Bůh mi dal slovo, ale lidi mě tlačili dolů, že jsem nedokončila to, co jsem měla. Tak pro mě to bylo zodpovědnost a chtěla jsem znát Boží vůli. Pane, já jsem řekla, Pane, dávám ti měsíc a děkuju ti, nechci od tebe nic. Chci ti jenom chválit, uctívat tvoje jméno, hledat tvoji tvář a věřím, že ty mi odpovíš. Chci tě znát, chci poznat tebe, chci poznat Ducha Svatého. A já jsem opravdu si připravila jídlo, děti šly do školy a mohla jsem s ním trávit 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny. A to proměnilo můj život. To, co mi... Ano, já jsem předtím vydržela v modlitbách 5-10 minut, ale vůbec jsem neznala Pána. Neznala jsem, co on po mně chce. A když jsem se rozhodla modlit se tento měsíc a dát Bohu čas a prolomit svoje modlitby a vztah s Bohem, tak jsem prostě čekala na Ducha Svatého. A první den, když jsem nevěděla, jak teda trávit čas s Bohem, tak jsem stála a říkám, Duchu Svatý, prosím tě, ve mně do proudu toho pomazání, do proudu řeky, ať můžu plout v duchu. Ať se nenudím modlitby, jo. A najednou slyším, jak mi Duch Svatý říká, prohlašuj, že jsi po mně žíznivá. A já jsem opravdu ze své síly vyznávala, Duchu Svatý, já žízním po tobě, ale opravdu celým srdcem a celou silou. A já jsem se tam najednou dostala a byla jsem v tom proudu. A celý ten měsíc jsem neměla žádný problém tam zůstat hodinu, 2 hodiny. Prostě Duch Svatý to udělal.